Tak zdravím všechny u dnešního bonusového videa s pyrotechnikou. Dneska je 27. prosince a já tady mám ještě něco, co jsem dokoupil v Penny a v Kauflandu, protože v Kauflandě teďka tu pyrotechniku zlevnili, jak už bývá u Kauflandu zvykem před Silvestrem. Dost toho bylo vyprodanýho, chtěl jsem koupit kompak Mistral nebo Euphoria nebo jak byl ten poslední ještě. No, teď se nemůžu vzpomenout, ale ještě ten, jo, Torian. Jeden z těch třech. Neměli ani jeden, takže jsem nakonec zebral jiný, to potom vám řeknu, který vy už tady vidíte. Ale začneme od toho nejmenšího. Mám tady zase, letos po dlouhé době jsem koupil sadu Abracadabra, jen tak na vyzkoušení, na srandu. Prostě, to si myslím, že před Silvestrem, do Silvestra možná ani nebude. Pak tady máme klasický pirátky. Všichni známe. Nemusím představovat ještě jeden balíček. Dále tady máme divoké římanky, 4 kusy. Má to 5 rán, kategorie 2. Jsou to různobarevné, nebo různé efekty tam jsou. Jsou to v podstatě takové, jakoby, řekl bych, ohňostroje, že to dělá, není ta klasická římanka, dělá to normálně, prostě jsou to 5 rány kompakty, víceméně v takové tubě. Pak tady máme rakety Vozembouch, ještě jsem dokoupil, protože mám málo raket, mám jenom ty Dumumky. Tady jsme ještě dokoupili ty Vozembouchy, je jich tam 6. A je tam vlastně stříbrný, zlatý, rachotivý, modrý, zelený a červený. Nevím, jestli je budu předělávat letos nebo nebudu. Chtěl jsem ještě koupit raketňáky a nakombinovat to dohromady, ale raketňák byl poměrně drahej. Na to, že tam jsou jenom 4, takže jsem to nebral. Dále tady máme třeskovou šestku, výmetníky 50mm, klasika, opět mám po 2 letech, jsem zase koupil. Kupoval jsem to teda v Penny, to je jediná věc, kterou jsem kupoval v Penny, protože tam měli o asi 50 Kč levněji než v Kauflandu, teďka po slevě. Je to o 21 let, tam 6 kusů, každá tam výmetnica má jiný efekt. A jsou tam vlastně Spartacus, Drakule, Žihadlo, Ruby, Fakta X a ještě tam jeden, čekej. No a teď se nemůžu vzpomenout ten poslední, to je tady tenhle ten. Na toho se nemůžu vzpomenout, jak se jmenuje ten poslední výmetník. No a pak tady máme to největší a taky nejtěžší, co tady je, to je kompakt Super Show. Je to v podstatě stejný jako UFO, mělo by to mít i stejnou ráží. Má to stejné efekty, je to taky od 21 let kategorie 3. Má to 36 rán a na těch 36 rán to má přes 600 gramů slože, což znamená, že ono to má nějakých necelých 20 gramů na ránu. Což není málo. Ty efekty by měly být hezké, uvidím, jak budou veliký nebo nebudou, ale jak jsem měl poprvé, tady toto V-čko vlastně měl jsem teda v alternaci UFO, která se prodává v Lidlu, tak jsem ho měl vlastně a fakt to bylo nádherný, ty efekty prostě a rány to dělal taky hlavně pořádný. To bylo vlastně první rok, když to byla novinka. Jenom tak orientačně k cenám, tohle stálo 37 korun, tohle 17. Ty římanky stály 119, myslím, že. Vozembouchy stály taky 119, to do 180 a tady to stálo 690, myslím, že. Tady to Večko, ten, ta Super Show. Takže je to nákup za nějaký necelý litr. A nebo tak jako s tím Penny Marketem je to něco málo přes litr, takže není toho moc, ale tak na dokoupení stačí, si myslím, a tady tohle bude parádní finále na půlnoční sestavu. No a tady potom nějaké to bouchání, že na půlnoc a tak dále. Tady z tohohle se určitě bude dát slunka z těch pirátů. No a divoké římanky, to je taková klasika. Takže tolik bylo k tomu, tolik byl nákup teda z těch obchodů. Jinak teda přehled už kompletní, tady s tím už dělat nebudu. A teďka nejbližší se vrhneme teda na přípravy ohňostroje a celkové přípravy na Silvestr.